Imerzní komunikační technologie Druhá část Mary Svaru Ochrana zde na YouTube se vztahuje zejména na jakýkoliv technologický předmět podobný tomuto, ale tyto systémy jsou součástí mého každodenního života zde nahoře. Technologie úplného ponoření vyžaduje obrovské množství počítačového výkonu plně imerzní komunikační technologie není nic jiného než virtuální realita, ale dovedená do své konečné a nejpokročilejší podoby, že je k nerozeznání od samotné reality. Tento systém umožňuje plný zážitek, jako by byli přeneseni na jiné místo pomocí portálu, aniž by opustili bezpečí a pohodlí svých domovů. Ve speciální místnosti uvnitř této lodi můžete být transportováni do Tajgety nebo kamkoliv jinam, kde budete pracovat, setkávat se a mluvit s lidmi a dohlížet na projekty bezpečně bez potřeby skutečného cestování ve smírem. Systém je velmi složitý. Uživatel vstoupí do speciální, velmi velké místnosti bez oken, kde je úplná tma, když je systém vypnutý. Místnost má tvar blízký kouly, obklopující uživatele. Počítač promítá do celé místnosti s 360 stupňů trojrozměrným obrazem s vysokým rozlišením pomocí tisíců malých kamer zabudovaných do stěn, podlah a stropu. Obrázek pochází z malého kulovitého dronu o velikosti velkého grapefruitu. Tento dron je fyzicky na místě, které chce uživatel navštívit, například v mém případě je to Tajgeta. Malý dron plave díky svým antigravitačním systémům asi půl metru nad výškou průměrného člověka, jeho letová výška se mění podle překážek. Používá také hlavu osoby v úplném ponoření, do které promítá hologram jako referenční bod, ze kterého současně odebírá senzorické údaje. Hologram uvnitř hlavy se skrývá, aby ho lidé kolem vás nemohli vidět. Dron posílá senzorická data do vašeho počítače, který se zase připojí k velmi pokročilé komunikační technologii. Món leptonů podporující tento systém. Odešle je do přijímacího počítače, který může být vzdálen několik světelných let. V mém případě by to bylo 440, 10, nebo pouze jedna nebo hodnoty, které mu dáte. Je to jako použití kódovaných gravitačních pulzů, i když jsem právě vysvětlila ve svém předchozím videu, proč už nebudu používat slovo gravitace, protože je spojeno s tím, jak fyzika Země nahlíží a studuje kosmologii ve svém velmi omezeném chápání a termínech. Přesto je velmi obtížné vysvětlit tento druh předmětu bez použití slova gravitace. Jiný způsob, jak se pokusit vysvětlit tuto technologii, je pomocí kvantové provázanosti, kde co jedna částice zažije na jednom místě, způsobí, že její partner bude reagovat přesně stejným způsobem na jiném vzdáleném místě. Kvantové provázání je prvním pokusem vědy na Zemi studovat a porozumět komunikaci. Mezi částicemi rychlejší než světlo, a jak si můžete všimnout, opět si zde protiřečí, protože údajně nic necestuje rychleji než světlo. Jak vysvětluje lodní inženýr Zira, leptonové muany se vůbec nepohybují rychleji než světlo. Ve skutečnosti nikam neodchází, protože je to pouze jejich zakódovaná vibrace která překonává ty super dlouhé vzdálenosti, pohybující se v jiné existenciální říši, té, kterou bychom mohli nazvat éterem nebo duchovním světem. Používám zde stejná slova, stejným způsobem, jako je použil slavný zakladatel a tvůrce Skunk Works Kelly Johnson, Během setkání Volukhydu, když popisoval, jak jeho superpřísně tajné plavidlo může překonat rychlost světla, používalo a cestovalo duchovním světem. Jeho slova údajně unikla na veřejnost jedním z lidí, kteří se zúčastnili setkání o několik let později, protože příběh pokračuje. Posílání energetické frekvenční vlny. Kódované rušení částice éterem je mnohem snažší, než poslat stejným éterem celou hvězdnou loď, ale to je přesně to, jak cestování rychlejší než světlo funguje. Přepíná existenciální vibrace lodě, aby přestala odpovídat místu původu a začala být v souladu se svým cílem. Doslova se projevila na jednom místě a pak se projevila na jiném. Hvězdné lodě někdy váží miliony metrických tun. To lze udělat s vibracemi nepatrných částic, takže z tohoto úhlu není tak těžké vrátit se k plné imerzní komunikační technologii, kterou si vybírá malý sférický dron. Senzorická data přicházejí z jeho kamer a z jeho chemických analyzátorů a dalších senzorů Podobných spektrometrům z fyzické části, ve které se nachází, a poté je odesílá pomocí technologie MUAN do počítače na druhém konci, který používá data k opětovnému vytvoření prostředí, ve kterém se dron nachází, a promítá je do celé okolní místnosti, ve které je uživatel. Dron může přenášet data, jako jsou vizuální a zvukové údaje, teplota, síla a směr větru a vůně, které počítač na druhém konci generuje pro uživatele a pro větší realističnost. Když uživatel vstoupí do plně ponořené místnosti, přejde do prostředí s řízenou gravitací, kde uživatel může chodit a nikdy nedosáhne stěn místnosti. Přesto je zážitek, který uživatel má plný, jako by se skutečně procházel v místnosti. Počítač promítá po celé místnosti, plná i mrzní místnost má generátory teploty a větru propojené s daty. Počítač přijímá i syntetické chemické úniky, aby napodobil pachy na vzdáleném místě. Dron také vygeneruje trojrozměrný obraz uživatele, takže může být viděn a může také fyzicky komunikovat s lidmi na tomto vzdáleném místě, zatímco skrývá svou přítomnost uvnitř hologramu, který generuje typicky pomocí hlavy. Většina z vás si může myslet, že jeho technologie je daleko a přehnaně pokročilá na neuvěřitelnou úroveň. A nedivím se. Že si jednoduše představíte, jak by byl moderní mobilní telefon viděn před pouhými sta na Zemi, nebo váš počítač, nebo jakákoliv jiná vyspělá technologie, která byla údajně vyrobena na Zemi. Ale i když je tato technologie stále v provozu, například zde v lodi Toleka, je velmi zastaralá při nejmenším ve většině svých nejdůležitějších částí. To, co jsem právě popsala, zdaleka není nejmodernější. Z pohledu třetí části tohoto tématu je to, co jsem právě popsala jako starý telefon s vytáčecím kolečkem pro současné lidi. Tato technika je hrubá a nerealistická, plná problémů, jako jsou přehnané pachy nebo jejich nedostatek ve shodných vzorech větru, nebo selhání 3D části v obraze, které se někdy zdají ploché, jako na obrazovce, protože je to obrazovka. Nestradíte smysl pro realitu. Víte, že jste v místnosti obklopené hologramy, na rozdíl od nové technologie, kterou nerozeznáte od reálného světa v děsivé míře.